Do dnešní proměny Mirku tak trochu přemluvili její dcery. Ty se o proměnu mámy snaží už delší dobu, avšak bez úspěchu. Mirka má totiž ráda tmavé barvy a pohodlí, a tak se do experimentů svých dcer většinou nenechá zlákat. Uvidíme, co dnes Tomáš se svým týmem vymyslí. Dobrý den. Dobrý den. Je vás hodně. Dobrý den, těším mě Tomáš Arso. Ahoj, Tomáš. Ahoj, těším mě. Dobrý den. Tak je, teď mi musíte říct, kdo jste kdo. Protože nevím, čekám někoho, že má jít na proměnu, jestli vy nebo já vy. Já jdete na proměnu a předpokládám, vy jste asi dcery. Tak, vysvětlím vám, jak to bude probíhat. Mamku si tady necháme, bude s náma trávit celý den, budeme ji proměňovat a vás potom poprosím, že si můžete jít někam a než se budeme blížit do finále, tak asi vám zavoláme a přišli byste si vzít úplně novou mamku. Jo? Co byste chtěli holky s mamkou provést, kdybyste vlastně mohli vy sami říct, že bychom mohli mamce udělat, tak co by se vám líbilo, co třeba tobě? Hlavně ty vlasy. Vlasy? A tobě? Mně taky, a aby měla třeba zrzavý nebo nějakou takovou světlejší barvu. Aby měla zrzavý. Aha, dobře. Jako ty. A tobě by se líbilo co na mamce? No hlavně právě ty vlasy do toho mikáda. Do mikáda, jo? Myslíte, že mikádo je trendy a moderní? Je. Dobře, tak co? A jak byste viděla? A mně by se líbilo zkrátit taky tak mikátko, nějaký malírky jako světlejší a něco jako na sebe. Dobře. Aby pořád nechodila jak černá vdova. Dobře. Aby něco jako slušivo jen, aby byla. Tak jo, fajn, dobře. Tak děkuju moc. Já vás teda poprosím, jestli můžete teďkon odejít a uděláte si nějaký svůj vlastní program, ano. A já tady nechám mamku. Takže se s ní rozlučte a můžete jít. Ahoj. Pořádně to si mě tak provodíte. Se těšíme na tebe. Budeš krásná. Tak jo, mějte se zatím. Děkujeme, naschle. Tak a vás poprosím, asi mi můžete dát věci, já vám to dám do šatny. My jsme se krásně dneska sladili, jsme oba v zelené. Jsme v zeleném, ano. Tak a ještě vám nabídnu něco k pití? Vodu bych si dala, prosím. Jo, perfektní. Tak jo, pojďte za mnou. Mirko, já vás tady vítám ještě jednou. Děkuji. Vy jste přišli v hojném počtu, to byly vaše dvě dcery a kamarádka, je to tak? Je to tak, byly to moje dvě dcery a s kamarádkami mě doprovodila taky. Tak, co vás vedlo tomu se přihlásit na proměny? No, spíš děvčata. Byl to nápad mých dcer a jsou taky docela hodně kritičtí a když spolu někde jdeme, tak mezi sebou takový ty pohledy si vyměňujou, že by mamka mohla být trošku jiná a trošku mladší asi i v jejich očích. A takže jsem si, tak to byla taková společná ta... Jako na popud dcer vlastně. Na popud dcer, abych se jim líbila, abych zase omládla. A i já bych chtěla změnit vlastně tu barvu vlasu, i ten účes popřípadě. A chtěla bych, aby mě někdo doporučil i líčení, protože já si moc nelíčím. Vůbec nepoužívám vrtěnku, což bych potřebovala, aby mě někdo řekl, jaká barva se ke mně hodí. A jestli vůbec? A jestli vůbec, ano. Make-up nepoužívám, maximálně pudr. Nějaký růžový stíny, který prostě používám už asi 15 let a řasenku, a takže to je asi tak celý, co... Takže tohoto jsem strašně uvítala a děkuju za to, že jste mě vybrali a mohla jsem přijít sem k vám. Dobře. Jak jste se doposavat o sebe starala a ten vlastně tu vizášek máte teď, máte jak dlouho? No, co se týče vlasů, tak chodím tak 4x do roka ke kadeřnici, která mi udělala... Já jsem teda hodně často nosila melíry. Dá se říct 20-30 let, jo. Ale teď prostě z osobních důvodů jsem dala si tady tu barvu, která mě teda podle mě absolutně nesluší, takže... Proč z osobních důvodů? Co to je z osobních důvodů? Osobní důvod byl ten, že jsem... Abych mohla hrát ve filmu. Jo, v dobovým filmu. Takže tam melíry nebyly přípustné. Takže jsem se dala na tuhletu barvu a nejsem s ní spokojená vůbec. Jo. A co se týče oblečení, tak převážně legíny. Protože ty je to pohodlný. Je to pohodlný, všechno zakryjí. Volný trika, tuniky. Máte, koukal jsem, že máte teda dvě dcery. Máte manžela? Manžela nemám. Nemám ani přítele, jsem na ně sama. Jak je to možný, že jste sama? Jak je to možný? Když holkám byly necelý 3 roky, tak nás jejich otec opustil.
Asi to pro něho byla velká zátěž. A to jsou dvojčata? To jsou dvojčata. Mm-hmm. Byla to asi pro něho velká zátěž, a takže jsem se s tím, tak jsme se s tím poprali. Všichni my tři teda uh-huh. jako v pohodě, teď jsme šťastný, uh-huh. že jsou, tak je. Musím teda říct, že jsou krásný, vypadají moc hezky a jsou takový pozitivní a jde z nich dobrá energie, takže si myslím, že asi dobře vychováváte i sama. Snažím se o to, někdy to je těžký, už začínají být v pubertě. Uh-huh. A právě proto už jsou ty kritičtí, a když teda jako i by nechtěli, abych nosila pořád černé věci, takže i tam teda touto cestou, i ta, zvlášť ta jedna, uh-huh. tam mě neustále říká, myslím, mám něco jiného, myslím džíny, což pro mě džíny připadá jako opravdu nepřípustný. Uh-huh. Jo. Takže asi tak, no. Takže kvůli vlastně dcerám. Kvůli dcerám. Mm-hmm. Co nějaký přítel na obzoru nebo nějaká známost? Přítel na obzoru není. Není na něho ani čas. Jak to? No, protože holčiny mají spousta kroužků, spousta koncertů, vystupování a jezdíme se, protože já nejsem z Prahy, nejsme z Prahy. Mm-hmm. A vlastně holčiny pracují i tady. Takže jsme tady tak 4x do měsíce a jsme z východních Čech a je to opravdu jako velký kus. Mm-hmm. Takže to nám vlastně pokrývá veškerý ten náš volný čas. Ano, takže chápu. Mm. Takže se naplno věnujete holkám. Ano. Dcerám. A nebylo by to třeba fajn mít vedle sebe někoho, kdo by vám s tím pomáhal se vším? Tak třeba po té proměně si nás někdo všimne a taky to sebevědomí bude přispět k tomu, abych si někoho našla. Protože jak už několikrát jsme tady řešili v tomhle pořadu, řeším to i s klientkama, tak je hodně věcí, že vždycky ty rodiče se věnují těm dětem. Já to chápu a vím, že to důležitý, co se nechce, aby mě někdo nařknul z toho, že dávám ty děti jako do ústraní. Jsou důležitý, musíte se jim věnovat. Ale ty děti jednou odrostou a vy budete sama. A i ty děti, i vy, i každý člověk by měl myslet v některých situacích a v některých případech taky sám na sebe. Ano, musíte se starat o sebe, komunikovat, pomáhat jim, ale jste taky i vy. A momentálně jste teď vy tady na té proměně a budeme řešit vás, nebudeme řešit vaše holky, které jsou mimochodem opravdu moc fajn. Jsou krásný, se vám povedly. Ale jste tady vy a vy potřebujete taky mít ten čas sama pro sebe, protože já z vás cítím a vidím, jak asi od vás odešel ten manžel, tak vy se jim chcete jakoby naplno věnovat a chcete jim to všechno vynahradit, ale jste jenom jeden člověk, nemůžete táhnout za dva. Jo? Takže abyste z toho nebyla taková unavená, vyčerpaná a smutná. Někdy jsem unavená, ale zase ty moje holky... Oni vám dodají tu energii. Oni mě dodávají tu energii. Mm. Ale to je taková ta energie, ta dětská, ta z nich. Ale pak je ta energie, ta mužská, která by vám asi mohla chybět. A zase by vám dala do toho života úplně jiný náboj, něco jiného. Takže si myslím, že by bylo fajn taky myslet v těchto ohledech sama na sebe, aby to bylo OK. Zamyslím se nad tím. Jo, protože... 9 let jsem to nepotřebovala, takže se nad tím zamyslím. Tak třeba teď. Nic se neděje jen tak, nejste tady určitě, nebyla to náhoda, všechny věci mají nějaký důvod a ty cesty vás někam navedou, takže třeba to byl právě ten důvod a někdo už je na cestě. Někdo za rohem na vás bude čekat. Tak, říkala jste teda, že ty vlasy, že bychom mohli změnit, máte tam ty melíry, o tom se pobavíme. Já vás odprezentuju vlastně Mírovi, Aničce, budeme chvilinku spolu řešit, co bychom s váma mohli provést. Budeme to hodnotit, protože oni vás uvidí poprvé na fotografiích, které jste poslala, takže budeme hodnotit vlastně to, jak tam vypadáte a já jim budu vlastně tak nějak naznačovat ten příběh, co vás trápí a co bychom mohli změnit. Dobře. Jo? Dobře. Takže já vás poprosím, půjdeme teď spolu začít tu proměnu. Dobře. Děkuju. Děkuju. Mirko, pojďte dál. Představím, to je Alena, naše kosmetička. Jasně, těším mě. A vy nevíte asi, proč jsme tady teď, že? No já si myslím, že mě paní kosmetička poradí, jak
na můj obličej. No určitě. Alčo, kdybych řekl v rychlosti, co mi teď tak napadá. Paní Mirka má dvě úžasné dcery. Jsou to dvojčata, malý holky, ale jsou krásný, moc se vám povedly. Ale řekl bych, že veškerou péči věnuje jim a trošku zapomíná sama na sebe. A jak jsem vám říkal, je někdy potřeba taky muset sám na sebe, hýčkat se a rozmazlovat se. Je to potřeba hlavně v dnešní uspěchané době, takže tady se trošku zastavíte, odpočinete si, věřte, že to je příjemný, že se vám nebude chtít jít z toho lehátka vůbec dolů, ale Alča vám poradí nějaký tipy a triky vůbec, jak se starat o tu pleť. Vy jste říkala, že tomu té péči moc nedáte. Nedávám. Takže make-up potom bude řešit Anička, ale ta pleť je důležitá připravit i po té kosmetické stránce pod ten make-up. Takže já vás nechám, moc si to užijte. Kdyby vás cokoliv napadlo, tak se Alči ptejte, protože je tady o to, aby vám pomohla. Jo? Děkuju. Děkuju moc, mějte se. Tak já vám dneska řeknu, jak byste se měla čistit pleť, jaký krém asi by byl pro vás hodný a zaměříme se asi na tu masáž a čištění té pleti. Dobře. Přála jsem se, protože ty vlasy moje už jsou prostě strašný a u nás v tom malém městě není nikdo, není žádný odborník, který by mě opravdu uměl poradit, jak se střihem, tak s barvou. A to je jedna věc. A druhá věc je ta, že mám dvojčata, 12 jim bude teď, a už jsou hodně kritický a už třeba, když někam jdeme, tak se tak jako koukají na sebe, že jako úplně to není mami ono. A furt by mě chtěli vylepšovat, jak oblečení, tak vizáž. Takže i to. A chtěla jsem, aby jsem byla jiná a aby až už mě uviděli, aby prostě byly rozzářený ty jejich očička. Mirku ještě necháme hýčkat v rukou kosmetičky a podíváme se za Tomášem a jeho týmem. Aničko, Míro, do dnešního dílu se přihlásila paní Mirka a kdybych vám měl říct na první dojem, co bylo, tak když přišla, tak má dvě úžasné dcery. Krásný, myslím, že jim je 11 nebo 12. Jsou to dvojčata, jsou zrzavý a blondětý, jsou opravdu moc hezký, se jim povedli, ale stará se o ně sama už 9 let. Když jim byly 3 roky, tak jí vlastně opustil manžel. Řekl bych, že to zvládá jako dobře. Tam je vidět, že ona věnuje veškerý svůj čas těm holkám, ale trošku zapomíná sama na sebe. Malinko v tom životě zapomněla, že musí taky žít a že by se měla starat sama o sebe. Chodí hodně v černé, ta její dcera dokonce říkala, že by jí ráda viděla v něčem jiném, aby se neoblíkala stále do černé, říkala to i její kamarádka, takže dát na ní trošku barvy, nosí legíny. Říkala, že si nedokáže představit třeba, že by měla džíny nebo kalhoty, opravdu nosí legíny, protože jí je to pohodlný a prý lecos se v tom schová. V legínech. V legínech, jo. Takže dostane kalhoty. Jo, takže já si myslím, že ty kalhoty by na ní byly taky fajn. Ona je taková trošičku jako menší, malinko podsaditá. Ona byla tady schovaná. Je vidět, že má jako nemá zase tak silný nohy, tady spíš do prsa. No to nemá, ale ona byla schovaná. Já jsem ji viděl ve všech těch vrstvách toho oblečení. Tady je to vlastně vidět i na těch fotkách, že ona to vrství, aby se asi schovala, ale jak vidíte na všech fotkách, nosí jenom, dalo by se říct, že černou. Make-up měla trošku udělaný linky a má zapadlý oči. Tam by bylo zajímavé docela poradit i třeba paní Mirce, ale i divačkám, co s takovým problémem dělat, aby ty oči se daly hezky vyniknout, aby to bylo dobrý. Říkala mi, že neví, jestli třeba používat retěnku, takže bylo vidět, že o ten make-up se hodně zajímá, že by jí zajímaly nějaký rady. A tím, jak to dělá sama, tak dělá jenom hůř. Protože když dá prostě tmavší barvu nebo linku, tak tě oči budou ještě více zapadly. Jak to tady vidíme, že jo? No, a přijde mi, že jí to dělá zbytečně starou, takže ona má černý oblečení, zapadlý ty oči a je v tom taková smutná. Vlasy nosila hodně melíry, říkala mi snad 20 let, že si dělala melíry, to je vidět taky na té kvalitě, protože tam má takový cancoury na té hlavě a teď kvůli nějaký roli ve filmu se obarvila na tmavo. A tím to myslím, že úplně zabila, protože ta tmavá úplně hnědá jí nesluší, jo? Takže ona ze sebe udělala ještě starší než je, ale přijde mi, že ona se v tom jako, ne že cítí dobře, ale jak se asi nechce o sebe moc starat nebo nemá na to čas, tak jí to prostě pohodlný, jo. Takže já si myslím, že bychom tady mohli to trošku oživit, ukázat jí, že by se mohla starat taky sama o sebe, najít si třeba každý den chvilku čas nebo jednou týdně, aby se cítila dobře.
Co Míro teda s tím obličením? No, tak jako, že celá tmavá, tak je důležitý samozřejmě dát pryč to, co chceme schovat, tak dostat tmavý. Ale tohle se může rozsvítit, ten vršek můžeme dát jinou barvu. I ty střihy se můžou použít jinak. Ty sukně, to bych se asi tomu úplně vyvaroval. Tahle ta dílka si myslím, že není úplně lichotivá. To znamená, bych použil něco, když tady tmavšího a tady veselějšího. No. Mm-hmm. Dobře. Ale legíny, podle mě se to dá nosit jen anebo ve fitku, anebo domů. Já si teda jako upřímně myslím, že legíny může nosit člověk, který má nohy asi jako já ruku, jo. Takže to řeknu tak tvrdo, tak jak to je. Hlavně, jak ona mi taky řekla právě, že v legínách se leco dá schovat, tak já mám pocit, že když vidím jako holky nebo ženu v legínách, tak vidím úplně všechno, co ani nechci vidět, jo? Takže si myslím, jak říkala Anička. Tak to nesmíš jezdit metro a koukat se naproti. Do fitka a nebo na doma, jo? Takže to bude tvůj úkolí vysvětlit, že ty legíny... Ne. To je to. Perfektní. Tak jo, tak vám děkuju a jdeme na to. Ahoj Mirko, já jsem Mirek, těší mě. Vítám tě tady v mém koutku na oblečení. Tomáš mi vyprávěl tvůj příběh. Co mě zajímá konkrétně? Co máš ráda za barvy, jaký střihy nosíš a jaký styl preferuješ? Tak preferuju zatím legíny. Tmavý, černý, hodně věcí tmavých mám, ale určitě se nebráním nějaký barvě. Takže celý tvůj šatník je spíš tmavý. Tmavý. Takže určitě. Máš pocit, že potřebuješ prostě něco schovat, aby byla štíhlejší, aby to prostě bylo. Ano, proto se ráda schováváš. Holky jsou kritičtí hodně. Zvlášť ta jedna, ta mě teda, když jsme v obchodě, tak mě i nosí oblečení a tohle si mám i kup a tohle to ti bude slušet a nechoď pořád v černým, takže já ráda chodím v černým, takže já bych byla ráda i za to, kdyby mě vlastně ukázali, jaký barvy se ke mně hodí a celou mě změnili. Takže chceš po mně takovou věc, abych z tebe udělal spíš něco veselějšího, barevnějšího? Určitě. Máš nějaký specifický střih, který si myslíš, že bys chtěla? Úplně možná nějaký společenský kalhoty a k tomu nějaký sako, tričko, něco takového. Spíš jako do těch šatů moc nechodím. A co když dám šaty z lečko? Tak to netuším, to jsem ještě neměla. Ne, neboj se, to tady nemám. Chci, aby to bylo praktický, aby to bylo pohodlný pro tebe, aby se dalo dobře nosit, ale podíváme se na to. Co důležitý barvy, ty tě musí trošku rozveselit. Nicméně, zůstaneme v tmavých odstínech dolní party, to si myslím, že u těch kalhot to nevadí, to a vršek trošku osvěžíme. Já si myslím, že její image nebyla úplně špatná, nicméně se drží tmavých barev. Potřebovalo to trošku rozveselit, použít ne úplně jiný střihy, ale ten obličej i tu vizáž té ženy trošku podpořit. Já jsem si pro tebe našel takovýhle sako barevný, to si myslím, že bude dobrý. Určitě. Pod to já už jsem známý tím, že bílý trička, ale ty to máš veselější, ty máš s potiskem. A ten základ necháme tyhle kaloty, které jsou takový sportovno elegantní. Dá se využít, když si k tomu vezmeš i bílou košili, cokoliv. Lampasy jsou teď moderní. A na závěr nebudu tě dráždit ani nutit do podpatku. Myslím si, že když to tak celé shrneme, aby to bylo pohodlné, tak mám pro tebe prostě takový klasicky bílý. Určitě, kecky. Ty jsou pro mě, ty mě vyhovují. Tak jo, tak se na to půjdem podívat a uvidíme, jaký byl výsledek. Dobře, tak děkuji. Módní návrhář Mirek tyto kousky vybral ve Fashion Arena Prague Outlet. Jdeme na vlasy. Budeme řešit teď chvilinku tady spolu ty vlasy a já teda, co jsem koukal na ty fotky a když jsme vás hodnotili, tak vy ještě v tom černém oblečení tmavým plus ty vlasy, plus jak máte ty zapadlý oči, tak to všechno působilo tak hrozně uzavřeně do sebe a už jenom teď to, jak máte ty oči odlíčený a nemáte tam ty černý velký linky, tak vypadáte svěže, mladší a taková jemnější. Tak my bychom potřebovali do vás dostat trošku ženskosti a zjemnit vás. A musíme trošku nějak srovnat ty vlasy, udělat tomu nějaký řád. Ty melíry se mi na vás úplně nelíbí. Myslím si, že ta blond na vás působí trošku levně, lacině. Takže to bych vůbec nedělal, žádný melíry. A tmavě hnědou taky ne. No, to... V tom jste opravdu tvrdá, taková zašedlá a je vidět, jako, že se tak jako
uzavíráte sama do sebe a nechcete to vůbec řešit. Tak mě napadlo, že bychom mohli udělat takovou domedová, trošku takový podzimní barvy, i když je vlastně jaro, léto, ale letošním trendem budou barvy podzimu. I v blond provedení, i ve vlastně v jakýchkoliv provedení jsou takový ty medový, zlatavý odstíny. Ať je to v jakýchkoliv odstínech, ale je to trendy. A mně se to na vás docela hodí. Já bych to na vás aplikoval, protože bude to takový osvěžený, bude to vypadat dobře. A barvu mám jasně danou, ale se střihem si trošku ještě nevím rady. Protože vy ty vlastně máte takový jako docela polodlouhý, už trošku začínají být to delší vlasy, ale co mi vadí, že vlastně následkem toho melírování, jste říkala 20 let, že jo? No, jste chodila. Každý den si žehlím, takže i tak. Ještě tohle, no. Takže vlastně zásah té žehličky do těch melírovaných vlasů, je to vidět, že ty vlasy jsou opravdu zničený. Jsou taky oslabený, bez života. A to nemá cenu na té hlavě nechávat. Jednou je to spálený a jsou ty vlasy přesušený a i kdybych vám tam nalil svěcenou vodu, tak s tím nehnem. Takže nechat to odrůst a nechat narůst zpátky jako zdraví ty vlasy, ale s tím už nic neuděláme, i kdyby jsme na to dali cokoliv. Ano. Jo, tak to pak zase smete a zůstane to stejný. Takže aby jsme to vyřešili, opravdu teď uděláme to nejlepší, co pro ty vlasy bude a co by vám slušelo. Tu dílku bych zkrátil třeba asi o takovýhle kus, ale hodně bych to sestříhal. Ono to bude působit vzdušně a tak vesele. Jo? Tak dobře. A ještě se zeptám, proč si ty vlasy žehlíte? Protože je nemám úplně rovný, když si je namočím. Já je mám jakoby takový, každý vlas jinam, takový vlnitý, takže opravdu musím. Každý den. Ono možná ty vlnitý vlasy by vám ještě jako slušely, jo? Protože ty vlny, když jsou pak na těch zdravých vlasech, neříkám na těch melírovaných, protože tam to určitě dělá takovou tu krepatost. Ale v těch zdravých vlasech, kde tam není zásah té chemie, to udělá to, že ty vlasy jsou takový hezký, romantický, že já si myslím, že byste v tom mohla chodit, protože by vás to zjemňovalo. Jo? Dobře, takže já si jdu namíchat barvu. A vrátím se za chvíli a dáme se na barvení. Jo? Dobře. Tak děkuji. Já taky. Na vlasech byl vidět takový ten kolotoč za ty poslední měsíce, co se tam odehrál. Byly tam melíry 20 let staré, byla tam barva hnědá, odrosty, takže tam bylo vlastně všechno skoro, co se dá. Jdeme barvit. Víte, co mě zajímá teď? Jak jste vypadala třeba, když jste se vdávala? Když jsem se vdávala? Jakou barvu jsem vlasů měla? Třeba jaký účest, co se nosilo? Tak to jsem vypadala, jsem měla takový drdůlek. A měla jsem tmavý vlasy, měla jsem svý tmavý vlasy. Já vidím, že máte docela tmavý vlasy svoje. Tak asi tak, To už je strašných let. Chodila jste někam ke kadeřnici? Střídala jsem je různě. U nás vlastně na tom malém městě se nedá zase až tak moc vybírat, takže se to tam střídá. Takže tam jsem dřív nosil vlastně trvalý, že jo? Takže hodně trvalý. Taky jste to měla? To jsem nosila hodně. A pak z těch trvalých jsem přišla na ten melír. A od té doby vlastně... No, jste letošního... měla potom melír. Letošního roku. Řešila jste někdy se svým partnerem nebo manželem třeba svůj vizáž? Protože se mi stává, že třeba někdy některé moje klientky nebo i jiný zákaznice mi třeba řeknou, já bych chtěla tohle, ale nemůžu, protože manželovi by se to nelíbilo. Tak to jsem neřešila nikdy. Nikdy? Ne, tak tohle to je moje věc, si myslím. A normálně se najdou i takový, který to opravdu řeší, nebo třeba se mi taky kolikrát stalo, že s nima ten manžel přišel a řekl, já chci, aby vypadalo takhle a takhle. Nechala byste si takhle povídat do toho stylu, do vizáže od partnera, od manžela? To v žádném případě. Ne? Ne. Nikdy? Nikdy. Tak to je dobře. Já si myslím, že člověk se v tom musí cítit on sám dobře. To, co má potom, když se v tom cítíte dobře, tak potom přitáhnete ty lidi, kterým se líbíte, že jo? Ne, aby vás někdo chtěl předělávat. Proč od vás odešel manžel?
Asi ho to tížilo, ta práce s dětmi. Jo. Noční stávání. Myslíte, že se zalek toho, že najednou je dvě děti? Dvě děti, no. Tak jako to jsme spíš chtěli jenom jedno, že to byl zázrak. Hmm. Jak probíhal ten odchod od vás? On jako přišel a řekl, tak, balím si věci, ale... Asi tak nějak, a tak jak jsem mu s tím i pomohla. S tím balením teda, takže... Pomohla jste mu? Mm-hmm. Fakt? Mm-hmm. Jakože takový, to očkej, já ti to ještě zabalím, no, na cestu. Fakt? Mm-hmm. Jako vy jste chtěla, aby odešel, nebo... Víceméně už potom ano. Hmm. Takže trvalo to? To si přesně pamatuju, kdy to bylo. Bylo to v neděli po obědě a bylo po dešti. A svítilo slunce. Fakt? Mm-hmm. A to jako jste se najedli? Já si to snažím jako teď, no, představit, takže se jako najíte. Ale ty tam máte dvě malé děti, že jo, tříletý, nebo kolik jste říkala, že jim bylo. A manžel se zvedne od stolu a řekne, já od vás odcházím. Ne, on si šel se mnou na televizi. On byl takový hodně nekomunikativní člověk. Aha. A takže to už vlastně pak... Pro vás to bylo asi takový... Pro mě to bylo hrozně zatěžující a ubíjející. Takže dalo by se říct, že on to vyřešil za vás. On to, jako... Ano, vyřešil to za mě. No asi tak vždycky to je těžký, ty rozchody, odchody, jakýmkoliv způsobem, ale řekl bych, že to spadne taková ta tíha, že když už to tam jako člověk cítí, že to není jako oka, tak se to snaží lepit, že jo, nějakýma možnýma způsobama, to bude dobrý, to bude dobrý. Ze zkušeností vím svých vlastních a i svých zákaznic, že takový to lepení těch vztahů nemá nikdy cenu. Dobrý, tak to třeba slepíte na půl roku, na rok, ale zas to přijde a zase pak je to ještě horší, že jo, ty odchody a... Není to jednoduchý, ale de facto ono pro vás to bylo asi jako osvobození. Pro nás to bylo víc osvobození. Já jsem si to pak ten vlastně to odpoledne jsem si užila jak někdy dlouho předtím. Co jste dělala? Šla jsem s holkama na procházku a strašně ráda jsem se vracela domů. Mm-hmm. To se mi jako líbí opravdu, jak to teď jak to říkáte, protože spoustu žen třeba je v podobné situaci jako vy nebo ve stejný a nenacházejí na to, jak bych to řekl, prostě tu sílu, tu energii a snaží se to právě takhle pitlíkovat různýma způsobama a není to úplně ono, no. A tady je prostě důkaz toho, že člověk asi může být sám a zvládnete to i s malýma dětma, s dvouma malýma dětma. Dá se to. Sama. Vy jste taková jako bojovnice a člověk je asi takový spokojenější, šťastnější, než potom v nějakém takovém tom uměle drženém vztahu. Pak se vlastně uleví nám všem, nebo ulevilo se nám všem. I těm dětem, že jo? Protože ty děti už vlastně vnímali ve třech letech a cítili, že to napětí. To, ty tlaky, no. Ty tlaky a to. Já vždycky, jak říkám, no, že je lepší asi jako, aby ty děti vyrůstaly v nějakém jako někde v nějaký rodině, která funguje, ať je u jednoho, u druhého rodiče, nebo to, než tam, když tam jsou ty tlaky a takový divný napětí, teď ty rodiče spolu nemluví, že jo? Ty děti v tom musí vyrůstat a myslí si, že vlastně vyrůstají v úplný rodině, ale ona to zase až tak úplná není. Já si myslím, že to stejně by nemělo budoucnost, jenom bychom se všichni tři nebo čtyři de facto trápili. Dál by to nemělo smysl. My jsme si šli svojí cestou a teď jsme, já si myslím, že jsme šťastný. A jste, vídáte se s ním nebo děti? Děti. Mm-hmm. Vy ne? No, není potřeba. Jste to řekla tak hezky diplomaticky, není potřeba. A bude to bez soudržbové střih, prosím vás. Ano. Protože já jako s Fenem to neumím. Bojujete. Takže se bojuju s Fenem a ta žehlička, tak to byla každodenní vlastně to... Rutina, takže jak to umím, ale... Vymyslíme to tak, abyste si to opravdu mohla tak lehce profouknout. Já vám to dneska načešu, ukážu vám, jak to jde udělat, ale ostříhám to tak, aby když vy si to budete upravovat, aby to pro vás bylo jednoduchý na úpravu. Jo, aby i když si třeba dáte culík, aby i ten culík vypadal hezky a nevyselo vám to na té hlavě jak nějaká nitka za hlavou. Jo? Tak jo, teď máme natřeno, necháme to chvilku působit na té hlavě a pak vás to dělám, jo? Dobře. Mirce znovu dopřejeme trochu relaxu. Při mytí hlavy si může užít také masáže. V
vymijeme poslední zbytky barvy a proměna může začít. Tak, Miro, jak se vám líbilo odpočívání při mytí? Krásný relax. Jo? Mm-hmm. Vlastně bylo to po druhé, nejdřív na kosmetice, teď vlastně, že? A teď druhý, ano. Tak jo. Tak, já mu to sundám. Dáme vám tam hydrataci. Zase, jakožto vždycky, hydratace je důležitá. Pleť, vlasy a pořád dokola. Nůžky, hřeben i vlasový mák Tomáš Arsov už kmitají na 100%. Uvidíme, co si na milou Mirku nakonec vymyslel. Tak, Mirko, už máme hotovo. Udělali jsme trošku změnu v průběhu stylingu, protože úplně původně jsme se domlouvali, že to vyfoukáme přes kartáž do hladka. Mm-hmm. Ale potom, co jsme se spolu hezky bavili, tak jsme zjistili, že se vám vlasy vlní. Ano. A já jsem vám říkal, že vám ukážu, jak ty vlasy můžou vypadat hezky i vlnitý a že to je škoda to žehlit a ničit si ty vlasy žehličkou. Takže diváci potom nakonec uvidí, jak hezky vypadáte ve svých přirozených vlnách. No, ale zatím to necháme v utajení. Jo? Máme hotovo. Odvedu vás teď za Aničkou, uh-huh. Budete dělat make-up a potom se uvidíme na finále. Dobře, tak jo. Děkuju, já taky moc. Tak, Mirko, pojďte. Tady máme další štaci. Ano, já jsem Rika. Tak, pojďte se posadit tady. Vám to podržíme, ať se vám sedí pohodlně. Tak, Aničko, tohle je paní Mirka, jak jsem vám o ní vyprávěl. A teď budeme dělat make-up tady. Vy jste říkala, že se moc nelíčíte. Nelíčím. Že byste třeba byla ráda, kdyby vám Anička poradila, co s očima, jestli třeba vůbec používat rtěnku. Aničko, co myslíte, na takový obličej hodila by se třeba nějaká rtěnka? No určitě, rtěnka se hodí každý, takže to vůbec není problém. Akorát paní má zapadlé oči, tak já ji pak naučím, jak se s tím pracovat. Perfektně. Jiná hezká kůže, hezký obočí. Takže... Jo, obočí. My teď jsme řešili furt obočí, protože to je takový aktuální téma, bych řekl, že pro ženy. Tak můžete klidně zopakovat. Potom, až budete líčit, co s obočím dělat, jak se o něj správně starat. A nechám to na vás, protože se ve vašem případě těším, co uděláte s těma zapadlýma očima. Já taky. Jo? Tak jo, tak si to užívejte, potom se uvidíme. Líčím se minimálně. Žádný rtěnky nepoužívám. Dřív ano, ale teď ne. Takže i to bych chtěla poradit. Jakou barvu, jaká se ke mně hodí. A nějaký světlý stíny a řasy a linky a to je tak všechno. Make-up se nedám na nej, se dám pudr. To je všechno. Aby to bylo prostě hlavně rychlý, abych mohla fungovat rychle a odejít rychle do práce a tak. Ptala jste se mi na to, že máte problém těch západlých očí, že? Mm-hmm. A dneska jsem vám dala korektor dole a nahoru a vidíte, že vypadá to jinak. Mm-hmm. Vypadá to jinak než bez korektoru. A proč? Doma se líčíte takovým způsobem, že dáváte tušku nahoru, dole a dáváte řasenku. Ano. V make-upu tmavší znamená menší. Tím pádem, jak tam dáváte tmavou barvu, tak zmenšujete to ještě víc. Uh-huh. Takže světlá třpitivá barva má opačný efekt než tmavá. Naopak nám to oko vytáhne. Stejným způsobem například funguje konturovací pudr. Jestli chci svůj obličej udělat štíhlejší, tak sem dávám tmavší konturovací pudr. Dobře. Takže tím pádem, jestli chceme zmenšit obličej, zase dáváme ten tmavší pudr sem. A ráda bych trošku zmenšila nos. V situaci, kdy žena má zapadlé oko, já bych vlastně doporučila zvýraznit moc obočí arty, co se nám dneska podařilo. Poslední úpravy před velkým odhalením. Jak proměna dopadla? Ocení Mirčiny dcery nový vzhled mámy nebo přinesou jen další kritiku? Tak, Mirko, s
jsme ve finále, když se usmíváte, to jsem rád, že se... Těšíte se, jsem rád, že se usmíváte. Co vás napadne po dnešním dnu, co vám utkvělo v hlavě, co se vám honí hlavou, myšlenky, všechno mi to řekněte. No, strašná úleva, odpočnula jsem si. Už po dlouhé, nevím, prostě ani já jsem tak plná emocí, že nevím, co k tomu mám říct. Prostě byli jste všichni úplně superoví. Já vám za všechno moc strašně děkuju a strašně se těším, jak vypadám, protože jsem přišla jak opravdu v černým, takže doufám, že jste mě aspoň trošku jako zesvětlili. A no určitě, hlavně jsme vás... Že se rozzářím. To záříte, záříte hodně, věřte takže, mi, že jo. Jo. Ale moc vám to sluší, vypadáte opravdu výborně a co se mi hodně líbí, je ten make-up, jo, protože tím, jak to máte světlejší, ten obličej a to líčení, máte nádherný řasy a máte krásně ty oči opravdu takový rozzářený. A i to oblečení, že vy kašlete se na nějaký legíny, ty si noste na doma nebo do fitka a vynechte tu černou barvu. Neříkám, že vždycky, ale ty barvy vám opravdu sluší. Takže já už vás nebudu dlouho napínat. Ne, napínejte. Těšíte se? No těším a zároveň mám taky obavy strach. Ne, nemusíte. Tak, já vás poprosím, zavřete oči. A až řeknu tři, tak je otevřete, jo? Jedna, dva, tři. Wow. To je fakt já? No jasně. No tak, jaké ty mám vlasy krásně vlnitý? No, to jste objevil. Ano, no to já jsem objevil ztracený poklad. Ztracený poklad, ztracený vlny. To je, jak jsme se bavili o tom, že vlastně ty vlasy, no, abyste si je nežehlila. Jo, že takhle to vypadá líp. My jsme se bavili o tom, že jsme to chtěli foukat přes ten kartáč, ale taky to vypadá líp. Když jsem se viděla poprvé, tak jsem nevěřila svým očím. Úplně jsem se změnila. Já jsem bez krytu duše to doufala, že budu mít takovouhle barvu vlasů. Je úplně úžasná, takhle jsem to přála a vlastně jsem objevila, vlastně jsem ani nevěděla, že mám takovýhle vlny. Jo. Proměna Mirky se mi moc líbí, protože je to taková směs barev, odlehčenosti, jiskření, svěžesti. Ukázali jsme, jak z takové šedé myšky může být pěkná a příjemná žena. Co říkáte na oblečení? No nádhera. Úplně jsem tak rozsvícená. Ta oranžová je skvělá. Tenisky, no už opravdu můžu nosit i kalhoty. No. Vidím, že můžu nosit i kalhoty, konečně. To vypadá dobře. A co ten make-up? Líbí se mně. Nemám už tak jako zapadlý oči. Jsem spokojená. Jsem opravdu moc spokojená. Je to fajn. Moc vám to sluší, já z toho mám moc velkou radost i z toho celého vašeho příběhu. Pro mě to bylo moc příjemné to s váma řešit. Jsem rád, že jste ukázala tu bojovnost v sobě a to, že můžete, že žena může vychovat krásný, myslím si, že dobře vychovaný děti. A vy sama jste taková moc příjemná, takže já vám za to taky moc děkuju. Já tady mám pro vás, no to není překvapení, ale jsou to vlastně je to vaše rodina, jsou to vaše dcery a vaše kamarádka, takže já je mezi nás zavolám. A jestli můžu poprosit, tak holky pojďte, pardon, tak pojďte, tady máte mamku. Žeska. Nebreč. Nebreč. Nebo líbí se ti, jo. Jo. Jste hodný. Krásný. Nebreč. Tak vidíte. Tak co holky říkáte na mamku? To je někdo jiný. Moje zlatička. Tak co říkáte? Líbím se mám? Jo. Jsem úplně jiná, že? Seš, takový potkali večer, tak ani nevím, že jsi šli. Vy jste šli kolem Mirky a vůbec byste si ji nevšimli. Bylo to nádherný, protože jsem ji viděla jako vlastně novou, prostě jako novou mámu. Byla strašně hezká, hlavně ty vlasy a řasy. Mně se moc líbila. A to je vlastně jako by bylo hezký a to oblečení má taky hezký. Byl to šok, jako bylo to velký překvapení, protože to je úplně někdo jiný. Když pořád to černý a ty takový barevný oblečení, tak to rozzáří ty oči hezky velký. Úplně někdo jiný. Já vám ještě předám dárky, který dostanete na doma. Je to od Klášterní Ofičíny, jsou to
produkty, které používala vlastně na začátku kosmetička Alena, a abyste se mohla hezky starat o pleť, používala krémy, aby se vám pak dobře líčilo. A od partnera Babyliss, to takový to krásný zrcátko, to můžete používat i vy, holky. Děkuju moc. Svítí a je to, abyste viděla krásně na ten svůj make-up, který si budete určitě teď dělat doma, že? Určitě. Děkuju vám moc. Myslím si, že celková proměna se povedla, protože jsme dokázali z Mirky zpátky dostat tu ženskou, což bylo pro mě úkol číslo jedna. První věc, kterou bych chtěla udělat, jít s mamkou na večeři. Jo, budeme se chtít ukazovat s mamkou. Outfit pro pořad Tomáš Arsov v akci věnovala společnost Fashion Arena Prague Outlet. Já vám moc děkuju. Holky, vám chci popřát, že to, že máte úžasnou mamku, a važte si ji, protože takových lidí je na světě hrozně málo. Vy, že máte takovou kamarádku, protože si myslím, že k sobě všichni tak patříte, z vás to tak sálá hezky. A vám ještě jednou moc děkuju a rád jsem vás poznal. Já mám taky moc krát, děkuju vám všem. Mějte se hezky, ať se vám daří. Holky, vás jsem rád jsem vás poznal, já nemůžu ani mluvit. Z toho taky takový nějaký rozhozený. Děkuju moc, mějte se krásně a užívejte společné chvíle, mějte se hezky a opatrujte se. My vám moc krát děkujeme všem. Moc. Mějte se, naschle. Mějte se hezky. Naschledanou. Když otevřu ty moje skříně, tak tam převládá jenom tmavá, černá, hnědá, tmavě modrá. A opravdu žádná snad jiná barva tam není. Takže děkuju, že teda opravdu jsem mohla se ustrojit do takových věcí, abych já viděla sama sebe, jak jde se oblíknout, aniž bych měla pořád černý oblečení na sobě.